Pro dnešní den jsme připravili již vlastně po druhé akci Den s Máchou na Petříně, protože Muzeum hlavního města Prahy spravuje již od minulého roku jak Petřínskou rozhlednu, tak bludiště. A chtěli jsme v tento den, který je takovým symbolem lásky a pro který v Praze je také symbolem Petřín, protože vlastně všichni Pražáci nebo většina na 1. máje na ten Petřín jde, ať už k soše Karla Hynka Máchy nebo někam jinam a líbá se pod rozkvetlými stromy, tak jsme chtěli pro ně připravit ještě další program. Naši návštěvníci se tady mohou nejenom občerstvit, ale uvidí i prezentaci nebo představení slacklinistů. Dále si tady budou moci vyzkoušet skákací boty, bude tady hudba a bude tady také pan kouzelník Grino, který vlastně to celé uvádí. Tato akce je připravena ve spolupráci s Muzeem hlavního města Prahy. Jmenuje se Den s Máchou, konec konců jsme na Petříně. Nejkrásnější socha, nebo nejznámější socha Máchy se nachází právě tady. Pro nás je krásné, že tady je atmosféra a ten Petřín praská ve švech. My jsme sem přišli se podívat a hlavně si odpočinout a hlavně být spolu, protože se nevidíme přes týden, že jsme spolu o víkendech, takže aby jsme se prostě jeden druhýho užili. Připravuje se rekord v líbání, což má začít v 15.00, jenom jestli víte, tak největší zatím dosavadní rekord je 108 párů. Tak chtěli bychom to překonat právě tady na Petříně. Rekord 108 líbajících se párů byl překonán a do České knihy rekordů bude zapsán nový počet líbajících se párů, a sice 265. Martina Pavolková, Televize Metropol.